Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího Let's Play. Dneska samozřejmě budeme točit Shakes and Fidget a máme tady hosta. Takže já vás zdravím taky, já jsem Versáče, budu tady s Krubim točit dneska Let's Play. Je to 10., tak jsem chtěl domluvit hosta. No, tak jsem tady. A myslím si, že já se podívám rovnou. Samozřejmě, myslím, že budeme točit oba na svůj kanál, že jo? Jo, jo, jasné. A já mám tady v obchodě vole výdrž, super. Tak my si vybereme hlídku a podíváme se taky do zbrojky. Jinak já tady už nic nemám. Pamatuješ si, jak začínal s na nizozemské strojce? Jo, pamatuju. No tak já tam hraju pořád, teďka jsem jako znovu to obnovil, to jsem protáčel nedávno, jak byl ten Epic Event. Tak tam pořád hraju teďka. No, tak mě to tam někdo ukradl, že jo. Pak mi to vrátili, akorát já jsem neměl e-mail, takže už jsem se na to vysral, že jo. Jo tak, aha. Jsem si říkal, proč jste tu všichni skončili. No tak mě prostě vykradli, že jo, úplně všechny mě vykradli maily, že jo. Jo tak, to je jiná, no. A tak pak jsem je dostal zpátky a nějak přestal, jsme to dali dohromady, že jste nakonec ty všichni světy. Jo, jasně. Prdel ze strany nudy. Což ty, volena. Tak. Jo, Milan, já tady vytočím nějaký lektvary na 15. Jo. Ty, ty jsi v topce na 15, že? Cože? Že jsi v topce na 15. No nejsem. Nejsi? V top 110 tam jsem. Ale topka je to taky, jakože. A že, no. Šmar, už je tady na výdrž. Tak, a já bych zkusil podzemka za 35 hub. Mě taky pojem do podzemí, sundal jsem teďka to, jak se jmenoval, v 9. toho 7. Takže je pohoda. Jdu na šprýmaře v cirkuse hrůzy. Jo jo. To jsem nemohl dát, měl jsem 200, nedal jsem ho pořád ještě. No, vím, že já mám 214. Jo tak. Ty vole, malém su... Jo jo, je po něm. Ne! Do prdele. Co nedal? Nesundal jsem ho. Bylo mu 96 tisíc. A máme hůbky, takže hodíme mob a půjdeme do něj znovu. No já tady hodím nejdřív něco do vecka. A za skrýtka, dobré. On mi dal taky, to je šulek. To bys nějaký ještě... 33 tisíc, vole. Máš nějaký štěstí dneska, vole. To jo, no. To je vždycky v Let's Play. Za skrýtka, dobrý. Já jsem koupil zbraň na inteligenci a zkusíme ještě jednou to podzemko. No moc na něj to nevypadá totiž. Však ani u mě, ale vždycky štěstí, no. Kryt. Kousek. Jo! Dal zo? Jo. A bez epiku samozřejmě, jak jinak. To jo. Tak ještě zkusíme to další, nějaký var zasranej. No, nedali jsme ho. Že si pohodíme o spodku. Půjdeme na další svět. Vadně už mám jenom 15 zub. Jsi to tak proklíkal? Jo. Vadní hajzle. Umři. Jo! Je tam. Hej, budeš hrát na 19? No, nevím, no, nevím, no. Ježiš, takovej kousek. Ono mu zbylo asi tak, ne, to dáme ještě na těch 7 houb. Ne! 96 tisíc HPček mu zbylo, ty vole. No tak, už mám jenom 4 houby. Padni. Padni! Padni! Jo! Je po něm? Jo. Ty vole. Mi zbyla jenom jedna houba, vole. Ale padnul Epic konečně. Epic ti padl, jo? Jo. To je pará. Trojsta, takže libovka. Co jo. Tak on tady mám bose už. Ježišmar, on mi dal kritik. No tak nic, no. Tak to jsem skončil na 15. Jo. Jasné. Půjdeme na konej. Jo, tady. Snad sundám. Jo, jo. Sundal jsem ho. Docela vydařený. Já zatím nic.
teďku na S17. No, jsi teďka na S27. Na S27, ne, tam nehraju. Já jo. A však, jako já jsem na začátku začínal s houbama. A pak jsem se na to vysral. Já jsem tam chtěl jít taky, akorát, že... No, jako já bych začínal o týden později, než jo, Nitus a spol, takže já jsem se na tom prostě vykašlal. Jo, jo. Ježiš, teď jsme zase prohráli s New Yorkem. Tak jsme ve zbrojírně. No, půjdem na další svět na S12. Brat. Tak. Na 12 jsem hrál taky. Jo? Jak jsi jmenoval? No, standardně, jakoby. Jo, jo, jo. Spak smazal. Jsem tam byl asi v top 15, myslím. Jo, tady to vede ten Tomis. Tomis, no, ten tam byl první už prostě od začátku. Jo. Tak, ne, jo, hele, Epic Brnko mi padlo, ty vole, takový na hovno, naštěstí. Spodzemka nebo? Ne, na zbrojírně, ve zbrojírně, na 18. Jo, jasno. Ty vole, kdo to má kupovat takovouhle sračku? To by tam někdo ukradl Nick, že? Jo. Jo, takže nová zbraň, mazec. Gana, nová. Mhm, kupím. 43 drž. V tady obchodě samozřejmě nic není. Klasika. No jo, no. To už tak bývá. Jo, jo. XXL-ko na inteligenci. Mhm, a jo, ty vole, mám full elíky, okřídlený a to dobrá. To já nemám, jo mám, hele, na 18 to mám. A rejnku jsme sundali. Jsem tam včera dal na 18 asi 20 podzemek a padl mi jeden epic, ty vole. Ty si je necháváš, že vlastně do let's playu? No, já nechám do tam těch videí, takový. Jo, jo, jasně. Protože já teďka nejdu do Francie a jakoby ty videa nebudu moc dávat, že jo. Já se jenom podívám na stránku, na jednu, co mám dávat za podzimka. Tak, SD americká. Ty hraješ na té Americe, že vlastně? Zase se dívat, kdy padl ten mod, myslím. Ne, ty mi padla taková cukrářská hulka. Jo, jo, vlastně, já zahadím. A na 300, takže opá libovka. Jo. Co už je špatná, ale tak mám ji pořád, že? Jo, jo. Jsem dal včera 120, takže to je dobrý. Jo, 320 už. 120. Jibovka. 9-6. Tak, zase nějaký boj amerský. To přeskočím na sebe. Jo, je to. Ano. Ježišmarja, já jsem tam asi ani nebyl, tam boje. Špatný. Takže to je šestky, tak jo. Nox. Tak to nevypadá dobře, dříve, já sundám. A, krytka. A já tady zkusím nějaký podzemka zase. Tohle vara už jsem dal i na S18, kdyby jakože padnout mohl. Jo, jo, jasný. Ježišmarja. On zbyde 40 000 HPček, ty vole. Ty vole, tak dva kryty a možná sundám. Ne, počkej snad. Jo, je po něm, epic, pojď. Nic, neva, je po něm, ale. Já ho nesundám. No, zase mu zbylo tak málo, a zase. Ty vole, no jasný, jo! Je tam. Je, sundám se, jo? Jo. Je, ještě mám jednu hubku. Ještě, aby ne, ty vole, když... Měla jsi 146 level. Ach, to jo. Nic. Tadryu. Ou, dal jsem někoho Farence. Tak. Povídej něco, co? Zážitky. Zážitky, ty vole, no to teda. Já jdu na S14. A jdu zkusit, jak moc nedávám podzemko. Ano. Jak tady tomu skvělému lučišníkovi uberu asi tak 8 minut HPček, ho? No ani ne. Takový, ty vole. Ježišmarja, už jsem zase 10. Ty vole, včera jsem byl první, vole.
Oni je odsunuli na 10. místo. Tak bývá no v té topce, že? No jo, no. A to na mě ani nikdo nezautočil, chápeš, to je na tom to nejhorší, vole. Jo tak, to je jiná. Pamatuju, jak jsem natočil to video ještě s tou hudbou, jak stočil. No. Jak natáčel ty začátky z té nizozemské stolik, jak jsem to pouštěl 50krát, jsem s kým to úplně ujížděl. Já toho Dufaka nedám vůbec. Ty vole, on je horší jak já, ale já ho prostě nedám. Jo, už. Sundal to zas, jo? No. Kolikrát jsi vzal už po zemi? Jednou z pěti jsem ho sundal. No to je. Ty vole. Z TV mu zůstalo asi 76 tisíc HPček. Jo, jo, jo. Vím, to je, myslím, že tam šéfované trochu aspoň. Bych. Každý den se dívám na to v topce tak, abych věděl aspoň. Mm. A tady musím vypadnout. Buzhula nesundám určitě. Škoda za sranej var, ty vole. Ty vole, jak to, že jsem takhle poslední, je to sere, ale. Makro. Ty si, dobíš jenom když je toto akce na houbičky, nebo je to jedno? No dnes, no na 18 jsem dobil s houbičkem, jakoby s akcí, v neděli. Mm-hmm. Ale teď dobiju na 14, dneska 500 hub. Jo jo. Já na to nemám vlastně čas, abych taky nejradši houbařil naplno s tou topkem, že to nemám čas, dojedu každý den v 7 ze školy a... To znám no, to já taky. Já na dufáčku tě sundám, hajzle, nesundám. Prdel. Tyhle, tady už dáme si 8 hub do arenky, jak nějaký kokot. Je to úplně strašné, na té E3, tady jsou největší levely jenom 250 prostě. To je úplně o ničem a všechno se to rozpadlo tady. Už nikdo tady nehraje. No ano. Nikdo. Ty vole, já si pamatuju, když jsem začínal na S1. Tam jsem hrál. Ty vole, jsem to vůbec nechápal. Říkám, ty vole, a jak se vlastně dělají ty levely? Jsi před 3 rokama, že jo? Před 4. Jo, jo. Jo, je to hlupé. Já jsem si tady nedal ani quest. Špatný. Cechovní var. Jsme 20 na tom Němec. Ježišmarja, já jsem na tom hodně špatně, ale ty vole. Tady má u nás cechu 216. Na hovno, čekaj. Já mám 109 podzemek. Var má 108. Mhm. Mák má 112, vole, v tom samém levelu jako já. To je hodně špatný. To je, no. Pařman má, no. Tak mi chybí ještě 3 podzemka. Já bych si nikdy v životě prostě nezaložil postavu za vara, to neumím za prvé, mě to nebaví prostě. Já jo, mě to baví, nebo jakoby, mně se líbí ty jeho epiky, proto jsem si to založil na 18. Všechno to mě taky jako, ale jinak, hlavně jakože hlavně mága. Tak on je mák hodně lehký. Je no. A nejsi nejlevnější. To je pravda. Prostě když nedáš podzemko, tak ho nedáš ani kdybys ho houboval. Aha. A když ho dáš, jo, tak ho dáš prostě hned. Maxuju inteligenci. To já si pamatuju, jak jsem na 14. prostě. Když jsem byl taková 80, tak jsem každý týden točil nový full epic, i když prostě nebyla akce. Prostě 3000 huba prostě full epic a hubovat podzemka. Tři full. To jo. Prostě musíš umět, ty vole. To jo. To jsem měl ale i na 23 německým. Jo jo, to vím, to spolu, jak si, co se tam stalo, měl z bana nebo? Ne, já jsem to dal Nituskovi. Jo tak. A teda... Čekaj, ať pripije ta, ne? Mu dal. No. No. No to, no, nemůžu mluvit. Jo jo, v pohodě, chápu.
Já mám zbojírna. Inteligence, ty vole. Tak. Asi půjdu spát. Už jsem zacinku na oběd, na žeru se pořád. O vole, můj táta není doma, takže já se asi nenažeru vůbec. No tak nemáš jídlo, jo? Nevím, asi ne, vole. A jo, možná tady něco bude. Mám pochybuju. Ale naštěstí mám tady ještě, vole, z oslavy pár čokolád. Čokolád. Nebo tady sežeru nějaký sešity, vole. Ty se stejně nehodí. No, tak z loňskýho roku, tak jako co bys chtěl. To plá, jsou plesnivý, takže jako to bude trošku problém. Plesnivé. Tak. Ty vole, ten roz do toho tady hází houby, že... Ty vole, to si děláš prdel? Co je? Na 130 má var 89 podzemek. Ty vole. Já mám... Tady jsou na tom nizozemském jsou 130 a mám nějak 87, no tak nějak. No a s kým, že jo? No, nejde. Já jsem se včera koukal, měl 122. level. A měl 80 podzemek a dneska ty vole. Je 130 a má 89 podzemek. Ty vole, jako... A tady ty mágové mají taky 89. Mm-hmm. Pak má tady var 126 a třeba 77 podzemek. Ty vole, to musel vyhoubovat. To no, ale jak svin prostě. Když má tady i průzkumník prostě 85 podzemek na 130 jedničce, že jo? To jo. Takže nic. Tady má, kouzelník má tady 80 podzemek. Na 129. To je co ti vole. Ale jsem tam koupil normálně 10 000 v vaburu, tak si takhle hubovat, ty vole. A není na to vezmi. Já už to asi ukončím. Už nám co dělat, ty? No já už pomalu taky. Tak jo. Tak já se s vámi loučím. A čus. Já se taky s váma loučím a těším se u dalšího videa, takže čus. A dobrý, natočeno.